Václav Vaněk se narodil v Černilově a vystudoval obor čeština angličtina na Filozofické fakultě Univerzity Karlovy v Praze. 8 let působil jako učitel základní školy v Hodkovicích nad Mohelkou na Liberecku, kde vyučoval všechny předměty. Každý rok žádal o přeložení do Hradce a to se povedlo až v roce 1959. Učil na základní škole na Pouchově a teprve pak se dostal na tehdejší 11letku, později 12letku a dnes gymnázium J.K. Tyla. Tady působil velkou část svého pedagogického života a dodnes na toto období rád vzpomíná. Ve škole se hluboce zapsal do paměti svých studentů nejen schopnostmi pedagoga, ale rovněž jako jejich důvěrníka a rádce. Když jdu kolem, tak to má takový srdečný vztah, že se tam dostanu někde, protože to bylo většinou života. Když se spočítal do léta, tak s tím studiem. Spočítal jeden kolega, archivář, že s tím, že jsem tam byl 8 roku plnej, pak to bylo 4 lety jenom, že jo? Že ten součet roku je tak vysoký, že už to nikdo nepřekoná z těch mladých následujících, takže jsem takový malý rekordman do jisté míry. Pan Vaněk se po celý život věnoval také sportovním aktivitám. Já jsem Černilovák rodem tady a už tam jsem jako chodil do Sokola od malička, tady jsem pokračoval potom do ty velké Sokolovny na nábřeží, jak je. A ten poměr k tomu cvičení a k tomu sportu se nějak, ne, o to se nebyl tak zaujatý pro sporty. Jo, on tak chodíval na procházky, ale tohle to mám asi z toho Sokola, od maličky. Po těch nejvyšších stupňů žákovských, žáčkových, jsem byl zvyklý minimálně dvakrát týdně to tělo prohánět a to už se zůstalo potom, jo. Takže to je jako počátek toho sportování a pohybu, který mě provází celý život. Pan Vaněk také roky vedl na Pouchově volejbalový oddíl, je členem šachového klubu seniorů a dodnes i v 95 letech se snaží udržovat, což je obdivuhodné. Pracuje se svojí ženou na zahrádce, sleduje sportovní dění a zajímá se o novinky ve městě i v zemi. Na to, jak stárnout s grácí, má svůj návod, kde samozřejmě nechybí pohyb. Pohyb. Čerstvě pohyb, kde se nechá jako ovládnout tím stářím a vymlouvat se na to, tak to je chybná cesta, chybný postoj. Pohyb je důležitý, zásadně je pohyb, aspoň tak chůze, minimálně. Jo.